Takže čau lidi, dneska si zase zahrajeme hru Good Game Empire. A tohle je, myslím, 12. let's play na tuhle hru, takže můžeme začít. Ano. Dobře. Nedokončené cíle. Příbytek. Tak to ne. Už jsem tuhle hru dlouho nehrál. Dobře, jasně. No. Co jsem to vyhrál? Dobře, něco jsem vyhrál. Jasně. Tak, vybírat daně, tady. Ty vole, 4 zlaťáky. A už 6. Co to je? Aha, dobré. Takže podíváme se na mapku. Zaútočíme. Ty vole, mám nějak málo vojáků. No jasně, jsem to předtím vlastně všechno prohrál. Dobře, neruš. Jo, jasně. Sakra, já potřebuju zlaťáky. A kurně, jdou po mně. Takže to asi na dnešním let's play asi nikdy nepůjdeme, hele, a najednou je mám. Najednou mám 157 zlaťáků. Tak. Jdeme na to. Tak. Pouze dnes. Zbrojníř. Tak. A jestli to vyjde, tak mi můj kámoš půjčí Minecraft. A možná bych mohl začít natáčet Minecraft. Jsme domluveni, ale nevím, jestli na to nezapomněl. A zítra by mi to mělo přinést do školy, ale nevím, jestli na to nezapomene. Jo, a když tak kdybyste mohli dát odběr nebo like, no nebo dislike, mojemu kámošovi, on má taky kanál a jmenuje se Young General a natáčí Minecraft. To je všechno. A co to znamená? 0 z 59. Škrek to tam je vlastně. Ne.
chci stáhnout vojsko, 2 minuty, jo, to byly vlastně nějak kolem 4 minut tam. Tady máme zase nějaký problém. Takže na kordy. Jackpotové výhry. Žádné jackpotové výhry teďka zrovna nepotřebuju. Kastelán. Kastelán. To jestli porazím, tak to bude dobré. To je zase tenhle. Toho zase určitě neporazím. Už jsem ho na něho 2krát zaútočil a ani jednou mě porazil. Ani jednou jsem ho neporazil. To nechci. Si vezmu. Tak, za chvilku tam budeme, za 37 sekund. Křídlo, střed. No, mám hezký hrad. Počkej, já se vůbec nedívám na úkoly. Tak, jsem zvědav, kdo to vyhraje a kdo prohraje. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo, vyhrál jsem. Jo, něco jsem uloupil. Hrad zdemolován, super. Zvýšil jsem si čest. Úroveň 8. Tady na toho bych mohl zaútočit. Ne, teďka. Počkat za 17 minut, to bych mohl stihnout, ale já to nemůžu stihnout, protože oni se ještě vrátí. Na toho zaútočím. Tak poprvé vyzkouším teda na tohleto všechno. Tak. A jdem na to, tohle stihneme v pohodě úplně. Pokrok, super. Kopíník. Kušník, kopíník. Kolik mi zbylo? 6. Zase mám jenom 6. No to jsem neměl. To mi taky nevíde, mám zase jenom 6 dých. Dneska to nějak nejde. Hele, tohle mi vyjde zrovna hodu. Chraňte svůj hra, tohle udělám. Hele, ale 20 rubínů. I zvláštní rož, to je to za 30 rubínů. Jo, dostal jsem dva zlaťáky. Kastelán, jo, to je zase tohle. Vstup do úrovně 13, no, já jsem úroveň 8. Jo, no. Tak, zajdu tu vodu.
Dneska mě nějak bolí v krku. Asi jste si to všimli, ale nevím. Najmout dozorce, to bude zase něco. Verbovací místo. Takže zítra si vezmu. Dobře, 25 kopíníků. Tak to bude. Ale já mám větší čest než tady tenhle, a to je on úroveň 42. Jo, další 2 zlaťáky. %500 bonus. To je sice dobré, ale... Ne, zdemolovat nechci. Takže jestli to ten kamoš přinese, tak mu určitě dejte like nebo 2. Jestli to on přinese, tak budu natáčet Minecraft. Což bude určitě dobré. Minecraft je fakt dobrá hra. Významně zvyšuje kapacitu, no jo, jenže já nemám 37 rubínů, já mám 32 rubínů. A 12 to minichat zapnout. Minichat vypnout. Cože to bylo? Vyzvednout hustě. Už u nich budu za 3 minuty. To vypočítám za 6 minut, takhle, že bychom se mohli vrátit, ne, tak za 9 to pohodě stihnu. Ale vojáky, no, na vojáky nemám samozřejmě. Jež úroveň to, no. No. Tak, co je tohle, žebříček? Slava. Nájezdník. To je asi některý z těchto. Co je tohle? To je zase tohle, to je na nic tady tohle. Sakra, au. Tak, tohle bude asi trošku delší díl, nevím, jak dlouho natáčím. Asi tak 15 minut. Nevím. Proč se na to dívám furt dokola? Zbrojíř. Kupujeme ty nejlepší obléhací nástroje v celém království. Kupte dnes a získejte výhodu v boji, než zase odjedu. Ale ty neodjedeš, ty si tam jenom půjdeš zahulit za roha. Se vrátíš. Ale mám velkou čest, hodně velkou. Třeba větší než tuhle, to je mnohem větší level, jo. To je třeba tady 8. Tenhle je třeba mnohem menší čest, jo, tenhle taky. Já mám čest mnohem větší, jo, ale prostě má víc bojáků. Vojáků. 28 sekund. Může to vyhraju, tady loupeživý baron, tady je chylák jeden. No, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jo, vyhrali jsme. Jo, něco jsme vyhrali.
Takže lidi, vypadá to, že to dneska ukončíme. Takže čau čau čau. Čau.